Systém kontroly tlaku v pneumatikách zobrazuje na přístrojové desce aktuální tlak v pneumatikách. Upozorní řidiče, pokud je tlak v pneumatikách příliš nízký. Po kontrole tlaku ve všech čtyřech pneumatikách za studena a v případě potřeby provedení seřízení, při dodržení hodnot tlaku uvedených na štítku na levé straně přístrojové desky. Referenční hodnoty tlaku v pneumatikách lze resetovat prostřednictvím multifunkční ovládací obrazovky.